Ahoj, vítám vás u další epizody Rezatolku. Dneska se společně podíváme na to, proč má tolik lidí problém přijmout, že je bytí dětí špatně. Hned na začátku vám řeknu jednu věc. Tahle epizoda nebude o tom, že vám budu říkat, jak máte vychovávat svoje děti. Vzhledem k tomu, že já žádný děti nemám, ani ve své praxi se nespecializuju na děti, nejsem ani žádný odborník na výchovu dětí, tak nebudu říkat to, jak je dětí bytí špatně a co to dělá s vašima dětma a jak máte líp vychovávat vaše děti, než je budete být. My se na to dneska podíváme z té naší osobní zkušenosti. A ne proč my v naší hlavě, jako my dospělí, máme zakódovaný, že to bytí vlastně není špatný a že nám to pomohlo a bylo to tenkrát třeba. Takže se na tuhle problematiku podíváme z trošku jiného úhlu, než je běžný. Já se často setkávám s takovými těmi klasickými názory, že nás rodiče byli a podívej se, jak to vypadá dneska, rodiče děcka nebijou a jsou rozcápaný, je to šílený, co dělají, nemají žádný hranice, to bytí, to je to, co ti dá v životě ty hranice, to je to správný. Nebo takovej ten názor, nás rodiče taky byli a nic to s náma neudělalo. Nebo další klasika, lepší jedna výchovná než 10 slov. Nebo další taková klasika, já jsem byl úplně příšerný dítě, se mnou to jinak nešlo. O mě máma zlomila 5 vařeček. A podobný výroky. Pojďme se teda společně podívat na to, jak to s tím bytím je. Začneme trošku zpátky v historii. Ten tradiční způsob výchovy od nepaměti zahrnuje ty tělesné tresty. A pokud se podíváme třeba 100 let dozadu, tak asi všichni víte, že ty tělesné tresty byly normální a úplně běžný nejenom doma, třeba ze strany rodičů, ale i ze strany jiných autorit, například od učitelů ve škole, kdy bylo běžné to, že učitel měl rákosku, děti klečely na hráchu a byly tam i další jiný tělesné tresty, nebylo to vždycky nějaký bytí. Někteří ty učitelé a obecně jako autority byli docela vynalézaví. No a pojďme se teď podívat, co se děje s náma, my, co tady dneska sedíme a posloucháme tenhle podcast. Pokud jsme bytí našima rodičema, zůstaňme teda na úrovni těch rodičů, nebudeme sem tahat ty učitele, protože myslím si, že dnešní generace nebo třeba moji vrstevníci už jsme nezažili to bytí ze strany učitelů, nicméně tam ten princip funguje stejně jako to, co si teď rozebereme u těch rodičů. Ti naši rodiče nám mají ukázat a představit ten svět. Skrze to, jak se k nám chovají ty naše rodiče, my vnímáme svět, co od něj můžeme čekat, jaký asi je, jaký jsou lidi v něm, jak se k nám budou lidi chovat a jací my jsme vlastně lidi, co si zasloužíme, protože my si jako malí děti nikdy nepřiznáme, že hele, máma s tátou jsou úplně vedle a řežou mě a to není správně. My většinou nabídeme dojmu, že hele, já jsem úplně příšerný dítě, s kterým to prostě jinak nejde, se mnou je něco špatně a proto já si ten trest zasloužím. Zkrátka a dobře dochází v tomhle nízkém věku k tomu, že my začínáme vnitřně popírat tu naší bolest. Jo, my si nemůžeme přiznat, že mě moje máma bije, ponižuje, nebo můj táta, že mě bije, ponižuje a že to je pro mě strašná zkušenost a nějak neblaze mě to ovlivňuje. Jo? A tím, že dochází k tomu popření té bolesti, protože my ty naše rodiče potřebujeme k tomu, abychom přežili. Jo? Představa, že já si ve 3 letech přiznám, že moje máma je docela agresivní sadista, který mě tady bije a způsobuje mi bolest. Přitom to má být člověk, který mi má dávat jako lásku, bezpečí, přijetí, ale místo toho mi prostě nařeže vařečkou a ještě vyhrožuje, že dostanu přes ruce a tak podobně. Tak my bychom jako nevydrželi, jo? My bychom se zbláznili. Představa, že od 3 let vím, že s touhle mámou, která mě řeže jako koně a dělá něco, co je špatně, já musím růst až do dospělosti. No tak toto dítě by zešílelo, jo. Takže tady dojde k tomu, že my začneme popírat tu naší bolest. Typicky se to změní v to, že já si to zasloužím. Se mnou je něco špatně, protože kdyby se mnou něco špatně nebylo, tak by mě přece moje máma nebyla. To dá rozum. Takže to je ta prvotní myšlenka, co se často rodí v těch našich dětských hlavičkách. Z toho můžeme říct, že se stává až taková emocionální zaslepenost. Protože my, jak v tomhle prostředí vyrůstáme a dlouhodobě si nemůžeme přiznat ty naše vnitřní pocity, co cítíme, tak my přestaneme vnímat ty naše pocity. My si začneme myslet, že ty naše pocity, to naše tělo nám lže, že ty naše pocity jsou jako špatný a vadný. Tudíž dochází k tomu, že prostě si dáme takový emocionální klapky na oči, abychom ty věci necítili, nevnímali, protože v nás jinak je hrozný rozpor mezi tím, co cítíme a tou realitou a tím, že nám ty rodiče říkají, že přece to je dobře, že to je pro naše dobro, že nás zbijou, jo.
Tady ta emocionální zaslepenost často přechází až v určitý blok v naší hlavě. V momentě, kdy vzniká ten blok, tak já už jak kdyby nemůžu přijmout, že to, co se mi dělo, bylo špatně. Protože by to úplně rozbilo moji představu o mém dětství. O mě samotný, protože já kdybych si ve svých 20 letech přiznala, neměla bych tam ten blok a dokázala bych si přiznat, že teda to bytí je špatně a že já jsem se takhle jako cítila vzhledem k tomu, že mě někdo blízký ubližoval, tak by mě by se prostě zhroutila úplně celá ta moje realita, ten můj pohled na svět. Jo, musela bych přehodnotit, jestli je validní to, co mě ty rodiče učili, když mi říkali, že mě bijou pro moje dobro a já tady vidím, že to tak nebylo. A celý ten můj vesmír, co já jsem si budovala třeba těch 20 let, by se najednou zhroutil a musela bych ho budovat úplně od začátku, což my úplně nechceme. Takže proto máme ten blok, který nám to hezky tak drží, abychom si tohle nikdy nepřiznali, ale žili jsme dál v tom, v čem jsme žili. Což vede k tomu, že já si držím starý přesvědčení, že děti je třeba být, protože tak se to dělá a odmítám přijmout novou skutečnost, že to může být i jinak a že to bytí třeba není potřeba a co hůř, že třeba to těm dětem ubližuje. Jo, to jsou věci, které já úplně odmítám, proč je tady ten náš blok. My už jsme si ale v předchozích epizodách říkali, že to trauma a ta bolest není jenom na úrovni psychiky, ale drží se i v našem těle. A v tomhle případě je všechno to ponížení, ty pocity, co my jsme cítili jako malí děti, uložený. To v nás prostě zůstává. I když my máme v hlavě blok, nedokážeme si to vědomě přiznat, tak v tom našem těle je ta naše bolest uložená, ať chceme nebo ne, protože to neovlivníme. A tady tahle bolest v tom našem těle nás podvědomě frustruje. A to vede k tomu, že jdu být další generaci. Protože já jsem se naučila, když jsem byla maličká, že ten, kdo je v roli té autority, má právo být toho slabšího, protože ho přece vychovává a je to součástí té výchovy. Já cítím tady tu frustraci, že já jsem byla ponížená, byla jsem zbytá. A ve chvíli, kdy já si neuvědomím v té hlavě, že já tam mám ten blok a že jedu na základě nějakých starých vzorců, jo, pokud k tomuhle nikdy nedojde, tak se začne projevovat ta moje podvědomá frustrace. A ve chvíli, kdy já mám svoje děti, tak najednou přichází ten můj vnitřní pocit toho zadosti učinění, že já konečně po těch letech jsem v roli té autority. A já jsem si předtím v té podřízené roli toho dítěte zažila, že ta autorita má právo na tu agresi, má právo na to potrestat tím fyzickým trestem nějaký přestupek nebo něco, co to dítě jako nemělo dělat, nějak právě vychovat. No a v tu chvíli já začínám být to svoje dítě a začínám vypouštět ven tady tu moji nevědomou, podvědomou frustraci. A ve výsledku mám podvědomě pocit, že to moje dítě to musí vydržet, protože já jsem to jako dítě taky vydržet musela. A to prostě patří k tomu dospívání, takhle to je. Takže já jsem si tím prošla a teď musíš ty taky, protože aby byl svět v rovnováze a všechno bylo tak, jak má. A neslo se to tak, jak se to má dít, nebo to bylo to, co nám ty naši rodiče říkali, že prostě tohle je ta výchova. No a v této mechanice fungovalo x, y generací, jo, takže ta agrese se přesouvala přesně, my teď žijeme s tím, že jako vzít na dítě vařečku je přece něco úplně normálního a když nám legislativa nebo prostě zákon začíná říkat teď něco jako novýho a jinýho, tak máme pocit, že se svět zbláznil. Jde právě o to, že já, pokud si nezvědomím to, že existuje možnost, že já v sobě mám nějaký takovejhle blok, který mi brání nahlídnout na tu moji vlastní bolest. Jo, teď já se nebavím o tom, jak vy máte řezat nebo neřezat vaše děti, ale jde o to uvědomit si, trošku se zamyslet, jestli ve mně není uložená nějaká moje bolest a podívat se na ty moje dětské pocity jako zase z jiného pohledu. Protože kde my jsme slyšeli, že jsme jako malí byli strašní děti a nešlo to s náma jinak? No, my jsme si to říkali teda v hlavě, pokud nás někdo hodně byl, že teda to je ta logický, co se nabízí, že kdybych nebyla strašný dítě, tak mě naši nebijou. Ale ono často nám to bylo i verbálně říkáno těma rodičema, jo? Že můžeš si za to sám, ty jsi mě vyprovokoval, kdybys neudělala tohle, ty jsi byla úplně strašný dítě, s tebou to jinak nešlo. Takže často i v těch rozhovorech, když se bavíme s rodičema, tak jako pořád je to vlastně omlouváno, že protože my jsme byli nějaký, my jsme se nějak chovali, tak v důsledku toho my jsme byli zbytí.
A my s tím žijeme. My se nad tím jako nezamýšlíme, jestli to nemohlo být jinak, jestli tady prostě neexistuje jiná interpretace, jestli nám to třeba nemohlo ublížit. Já třeba dneska, když se bavím s klientama na sezeních, tak mnoho z nich mi říká, protože reálně jsme 90kový děti, u nás bytí bylo pořád bohužel normální, tak spousta z nich mi říká, hele, ona nebyla tak strašný ten fakt, třeba, že mi moje máma dala facku. Mě to víc bolelo jako mentálně. To, že ta máma, kterou já jako miluju a který věřím, že mě zbyla. Mně to prostě přišlo jako hrozná zrada, že ona tam má přece být pro mě, já ji hrozně miluju. A ona mi udělala tohle, že tam často nejde o tu fyzickou bolest toliko jako o tu psychickou, že my jako nedokážem unést tu bolest toho, že ten člověk, který ho my milujeme, nám ubližuje a ještě nám říká, že to je jako správný. Ještě pozor, jedna věc stojí za zmínku, jak jsem říkala, že čekáme, než budeme dospělí a budeme mít ty naše děti, abychom si vybili tu naší frustraci, tak často může to vybití přicházet mnohem dřív, pokud máme třeba mladšího sourozence, kterýho máme pomáhat vychovávat, že jo, starat se o něj, tak tam dochází k tomu, že tu frustraci z toho bytí my si aktivně vybíjíme už v tom raném věku na tom mladším, slabším sourozenci. Pokud je třeba to bytí nějaký velký, nebo my jsme citlivější, cokoliv, tak dochází samozřejmě k nějakým šikanám na školách, kde já si vybíjím tu svoji frustraci na někom slabším v té škole, protože pro mě ta moje bolest je neudržitelná a samozřejmě často lidi nečekají na to, než jednou budou mít svoje děti, ale můžete si všimnout, že třeba učitelé na školách tenkrát měli rákosku a tělesní tresty, ale dneska dochází k tomu, ať chceme nebo ne, že často ti učitelé verbálně ponižují ty žáky, je tam třeba výsměch k tomu, že se někdo něco nenaučil, že je hloupější, že je pomalejší. Jo, i tohle je součástí vybíjení téhle frustrace. Takže pozor na to. A na závěr jsem si pro vás připravila jednu takovou trošku technickou otázku k zamyšlení. Nám bylo často vštěpované to, že nás ty rodiče bijou, abychom se něco naučili. Když ale sedím s mýma klientama na sezeních a řešíme právě důsledky toho jejich bytí v dětství, kdy často to jsou opravdu extrémní případy domácího násilí, tak nikdo z těch mých klientů si často nepamatuje, co konkrétně ho ten rodič zrovna chtěl naučit. To, co on si pamatuje, je strach z toho rodiče. Pokud se totiž zamyslíte a vzpomenete si na takový ty velmi dobře vychované děti, který jejich rodiče zvládli ovládat jenom pouhým pohledem, tak oni je neovládají pohledem, protože ty děti by těm rodičům začaly číst myšlenky. Ty děti, nešli něco dělat, tak se podívali na toho rodiče a podle toho, jak vypadala ta reakce, se rozhodli, jestli to půjdou nebo nepůjdou dělat. Ne proto, že by z toho výrazu rodiče vyčetli, že tahle věc je špatná a proč. Ale právě proto, že se báli té agrese, která přijde z rodiče. Takže my tím, že budeme být naše děti, nebo tím, že jsme byli bytí, my jsme se nenaučili, co je dobrý, co je špatný. My jsme se naučili to, že přijde ten trest od toho rodiče. My jsme se naučili bát toho trestu, bát toho našeho rodiče, toho, kdo měl být náš blízký, naše místo bezpečí, přijetí, od koho dostaneme tu lásku. Tak my jsme se naučili, že tohle je zdroj té potenciální bolesti a podle toho, jak se ten zdroj tváří nebo netváří, jsme se rozhodli reagovat. Ale to, že by tam přišlo nějaký vědomí, schovat se mamce na hřišti je špatný, protože se o mě bojí a má strach, že jsem se ztratil nebo že mě někdo ukrad. To se tam většinou moc často nestane. To, že se schovám na hřišti, vadí mámě, nebo je to špatný, protože mě máma zbije, takže už to nikdy víckrát neudělám. No a my se pomalu dostáváme k závěru dnešní epizody. Já bych byla docela ráda, kdybyste mi do komentářů napsali, nebo abyste se aspoň vy sami doma ve své hlavě s upřímností sami k sobě, nemusíte to teda nikam psát, pokud by vám to bylo nepříjemný, zamysleli. Jestli když nastala nějaká situace, v důsledku který vás vaši zbyli, abyste se něco naučili, jestli opravdu jste se něco naučili, dostali jste tu lekci a poučili jste se vědomě, že jste se něco naučili, nebo jste se spíš báli té agrese, že se bude opakovat, že vás někdo zase zbije, když tohle to uděláte.
A nebo jste se báli jako té reakce těch rodičů, takže naopak jste jako se víc ptali a koukali na to, jak se vaši tváří nebo netváří, protože mě by to docela zajímalo. Jak říkám, moje osobní zkušenosti s klientama jsou nějaký, zkušenosti lidí v knihách jsou taky nějaký, většinou se docela shodujou s tím, co jsem říkala já, ale zajímalo by mě, jak to vnímáte vy, jestli to máte třeba jinak, anebo jestli u vás v hlavě právě třeba pořád není ten emocionální blok. Já vám moc krát děkuju, že jste doposlouchali až sem. Doufám, že se vám epizoda líbila. Já vím, že tohle je takový kontroverzní téma v dnešní době, ale doufám, že jsem vám přinesla třeba něco nového tím, že to je spíš pohled na to naše dětství. Neříkám vám, co máte dělat se svýma dětma nebo jak se cítí vaše děti vůči vám. Spíše to o tom, abyste si sedli a zamysleli jste se, jak jste se cítili vy, když jste byli vy, děti. No a těším se na vás u další epizody. Mějte se krásně.